Tak my tady dnes pořádáme spolu s ostatními organizacemi událost zvanou Oživlý Josefov. V takovém rozsahu, jako je dneska, vlastně ještě nikdy nebyla. Navíc tady je celkem rozsáhlý jarmark, přehlídka řemesel a další různý takový atrakce, které mohou návštěvníci navštívit, nebo respektive už mohli. To největší, co nás teďka čeká za chvíli, bude vlastně bitevní ukázka, která probíhá na Ravelinu 14. Jinak už tady bylo třeba loutkové divadlo, další přednášky o palných zbraních, přednášky vlastně o dobové módě a další. Tam neměli tak pěstěné parky jako ve Francii. Tak další věc, která nás čeká, je potom v srpnu 25.8., takhle už ke konci prázdnin. Chystáme se připravit akci, která se nazývá Brány pevnosti do Kořán, ale to bude zaměřená na vojenskou kuchyni. Je to takový spíš průřez, takže to není jenom dobová, ale potom i trošku modernější vojenská kuchyně. A návštěvníci zase si budou moct vyzkoušet i různé úkoly, i třeba vidět nějaké takové zajímavé recepty, s kterými se jen tak nesetkají a tak dále.